Den, den. No, takže to zapni zase. Jde to? No jo, han, han. Ty důležitý, víš. Tak, ano, han, han. Han, han, jedu, táto. Han, han. Táto, jedu. A, oh, han, han. Tutu. Ježiš, ty jedeš rychle, ty jedeš rychle. Dun, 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 ne, ne. Ne, ne. No musíš zase nastartovat. No, nastartuj. Tak. No, brm, brm, jasně. Han, han, viď. Tutu. Tutu. No, brm, brm, jo, jo, brm, brm. Tak, a zatoč. Tak. Brm, brm.